Vepřovou plec nakrájíme na kostičky. Nadrobno si nakrájíme cibuli. Na sádle si cibuli orestujeme. Do orestované cibule přidáme maso a necháme zatáhnout. Přidáme sůl, pepř, a drcený kmín. Maso podlejeme vývarem nebo vodou. A takto za občasného podlévání dusíme. Ze sádla a hladké mouky si vytvoříme jížku. Nakrájíme si houby. A až bude maso skoro měkké, houby přidáme do omáčky. A tak to dusíme do měka. Do omáčky na zahuštění přidáme vystydlou jížku a vaříme, dokud není cítit mouka. Děkuji za sledování videa, za vaše lajky a odběry a budu se těšit na další vaření s vařečkou.